Dneska se budeme bavit o energii a vodě, jako veřejných statcích, které by měly být spravovány všemi a udržitelně. My jsme se tady už vlastně na začátku těch našich seminářů a toho našeho cyklu bavili o tom, jak vlastně a co má být vlastněno. A říkali jsme si, že právě ty veřejné statky, můžeme říct občina, ty commons, by měly být spravovány tak, aby byly zajištěny skutečně pro všechny za cenu, která odpovídá té relevantní správě a nákladům za tu danou položku. Dneska jsme vlastně u dvou nejdůležitějších nebo z nejdůležitějších těchto občin, a to je energie a voda. Obojí má u nás poměrně dlouhou tradici. Já bych tady chtěl říct, že v rámci jedné studie, kterou teď společně s Milanem a ještě s dalšími experty děláme, vlastně shrneme zkušenosti o elektrifikaci především venkovských oblastí. A je zajímavé, že Československo ve 30. letech Československo ve 30. letech bylo nejelektrifikovanější zemí na téhle planetě. Byli jsme o nějakých 20% elektrifikovanější než ty nejrozvinutější státy, jako Německo a Francie, a samozřejmě mnohem elektrifikovanější než třeba Spojené státy, které vlastně až do 70. let těžce zaostávaly v elektrifikaci venkova. A ten důvod je jednoznačný. Ten důvod byl ve spojení veřejné podpory a kolektivní akce, především družstevní elektrifikace na venkově. A podobně s vodou, tam zase třeba studie Elinor Ostrom, o které často mluvím, od té ekonomky, která se právě zabývá tou správou občin, tak z těch jejich studií vyplývá, že voda a distribuce vody, její rozšiřování, zpřístupňování klientům je skutečně nejlepší v rámci nějaké kolektivní akce s veřejnou podporou. Takže my tady máme dnes naše dva diskutující, nebo naše dva řečníky, kteří přednesou ten svůj vstupní příspěvek. Prvním z nich je Milan Smrš, což je místopředseda evropského Eurosolaru, který se zabývá energetikou, původně je tedy chemik, ale dlouhá léta se zabývá energetikou, ať už po praktické stránce nebo lobbystickou akcí v rámci právě Eurosolaru, a bude mluvit tedy o problematice energie a o různých příkladech její zprávy ve světě, ale i nových technologií, které tuto zprávu umožňují. A pak je mi velkou ctí tady přivítat Pavla Nováka, který je členem rady města Nové Strašecí a který nám v praxi předvede, že máme, přesto jak všichni říkají, že jako těch 40 let komunismu a předtím 8 let fašismu a že se tady všechno ztratilo, takže i přesto tady existují ty, dalo by se říct, ostrůvky pozitivní deviace, ze kterých se dá vycházet a možná na nich něco budovat. Bude nám tady vyprávět o systému deprivatizace, částečně deprivatizace vodních zdrojů na Strašecí. Takže já to nebudu dál zdržovat. Ještě tady máme několik věcí, které bych chtěl připomenout na začátek. Za prvé tady jsou brožurky klimatická změna, pak je tady upozornění na seminář, který se konal 30. ledna do 3. února v Ekologickém centru ve Sluňákově, pořádá ho Trust pro ekonomiku. A zase je k tomu brožura, můžete si ji vzít tady. A ještě bych požádal, předtím než začneme, kolegu Klementa, který nám řekne něco o akci, která se tu bude konat. Děkuji za slovo. Já se jmenuji Jan Kubíček. Jmenuji se Jan Kubíček, ale pod jménem Klement Václav Lakatoš jsem vydal knihu s názvem Kapitalistické básně. A já bych vás chtěl dneska pozvat
na zítřejší večer, který byl dodatečně zařazen do programu tématu exekuce tady v Divusu. Zítra od 19 hodin tady bude probíhat večer s názvem Kapitalistické básně a hry. A možná ještě jinak ta kniha bude tady k dispozici k Divusu k prodeji, takže si ji můžete prohlídnout, případně zakoupit. A ještě bych krátce řekl, proč právě někdo z vás by mohl mít zájem o takovou knihu. Já jsem původně vystudoval bohemistiku, často jsem taky chodíval na takovéhle podobné diskuze. Přispíval jsem na deník referendum, podobně jako pánové tady. A vlastně chci říct to, že pro mě východiskem při reflektování nějakého společenského dění se stal jazyk a v těch svých článcích na deníku referendum jsem se snažil zaměřovat na to, jakým způsobem se používá jazyk a jak a kde se schovávají nějaké mocenské nároky zakuklené v tom jazyce. A kapitalistické básně jsou nějakým dalším krokem, ve kterém se pokouším odhalovat tyhle mocenské aspekty skryté v jazyce, nikoli skrze racionální analýzu a řekněme vědeckou reflexi, ale skrze nějakou poetickou hru. Takže to je jakoby ta spojnice, kterou jsem chtěl nastínit, adresovaná právě návštěvníkům těchto večerů školy Alternativ. Takže děkuju a přeju hezký večer.